se! Arture! Arture! Moje auto! Arture, sakra! Zpátky, Arture! Stop! Vyleď! Arture! Proč tak vyvádíš? Jsi svok! Vyleď! Nech toho, Arture! Vyleď! Ustup a vystoupím. Co je s tebou, sakra? Co děláš s mým autem? Warren, řekni mi o tom. Řekni mi o Aigim. No tak, řekni mi o tom. Je to moje vina. Tvoje vina. Tvoje vina. Je to tvoje vina. Kriste, pane! Co to je? Jenom se držte mého auta, rozumíš? Držte mého auta, ano? Aigi nemusel jít do vězení. Rozumíš mi? On nemusel jít tak do vězení! Tak se dostane ven na podmínku za 10 měsíců! Hele, není to všechno moje vina! Nesnáším případy, z kterých nic nekápne! Dělal jsem ti službu! Jakou službu? Je to povl, Arture! Je to všechno povl! Ty nemáš starost? Warrene, co pak nemáš starost? Když jsi ty měl starost, tak proč jsi nebyl v soudní síni? Máš zatraceně pravdu! Mám starost, ale ne o ně! Jsou to lidé, Warrene. Víš to? Jsou to lidé, prostě lidé. Když nebude ve vězení tenhle týden, tak tam bude příští. Když víš, že s tou podmínkou je to chyba, tak se odvolej. Já se nemůžu odvolat, on je mrtvý. Je mrtvý! Půl hodiny potom, co ho zavřeli do cely, se oběsil. On... Herkot! To je mi líto. Herkot! Je mi to líto, já...